Pouze 6 městům se podařilo získat povolení ze strany státu připravit a realizovat integrovaný plán rozvoje území. Tento plán analyzuje dané území, jeho potřeby, problémy a stanovuje také možná řešení i důležité priority. Přislíbené finance potom půjdou na realizaci konkrétních projektů. Důležité je, že město Zlín nevyjednalo tyto peníze pouze pro sebe, ale také pro své sousedy v okolí, takže z tohoto programu můžou čerpat například také Otrokovice, Březnice, Želechovice a další obce. A celkem 960 milionů korun poputuje do dvou prioritních oblastí. To první je doprava. Doprava ve smyslu investice do MHD, investice do udržitelné dopravy, investice do cyklostezek, do zastávek MHD a tak dále. Je to poměrně široká oblast. A ta druhá oblast, to je společnost a tam vlastně lze čerpat peníze například na modernizaci a vybavení škol, na obnovy těchto budov, na akce, které se týkají veřejnosti. Je tam opravdu zase celá škála a město Zlín udělá určitě maximum pro to, aby ty peníze čerpalo v co nejvyšší míře. Peníze jsou také určeny na obnovu nejvýznamnějších kulturních památek baťovského období, budování kapacit sociálního bydlení, zajištění zázemí pro poskytování sociálních služeb a jejich rozvoj a další. Vyhlášení prvních výzev, do kterých se budou moci hlásit předkladatelé projektových záměrů, se plánuje již na říjen až listopad letošního roku.